Dva týdny zbývají do startu hokejové šance ligy. Předovští Zubři v úterý odehráli páté přípravné utkání. Do Meo arény dorazil krajský rival ze Šumperka. Duel měl od začátku daleko k rychlosti, které týmy předváděly během Zubrcupu. Zubři šli přes poklidné tempo, které jakoby odpovídalo návštěvě necelé 500 diváků, do vedení 1-0. Pomohla jim k tomu druhá přesilovka v závěru první třetiny i dobrá práce posily Zdeňka Okála v útočném pásmu, ze které těží Rok Macuch. Jo, tak já jsem to jenom tam doklepl, ale já si myslím, že by se měli víc začít dávat góly v těch 5-5, protože tam se moc neprosazujeme teďka. Ale jako jo, je pozitivní, že jsme dali góla z přesilovky, takže. Vlastně ten nejdůležitější moment celého utkání pro Zubry přišel ve 29. minutě. Po jednom z běžných soubojů zůstal na ledě ležet Zdeněk Okál. Největší předovská posila sice do kabin odešla po svých, zranění pravého ramene ji však ze hry vyřadí minimálně na několik týdnů. Nezrovna pohledný zápas pak nabídl šumperské vyrovnání. Při hře ve čtyřech ve druhé třetině srovnal Adam Křemen. Oba gólmani chytali spolehlivě i ve třetí třetině, rozhodovalo tak prodloužení a další přerovská přesilovka. Hrdinka ještě nastřelil tyč, minutu a půl před koncem, ale Daniel Ministr dorazil puk do sítě a výhru tak slavili domácí. Prohrávali jsme souboje, které bychom neměli prohrávat prostě doma. Když hrajeme doma, tak bychom měli to tempo, určovat to tempo hry a dneska jsme to absolutně nezvládali. A jak říkám, prostě byli všude první na puku, vyhrávali souboje a jako, nevím, musíme to zlepšit a připravit se na další utkání. Předposlední přípravný duel se hrají Zubři už ve čtvrtek a zamíří k odvetě na led Šumperku.